Vidíš někoho? Ne. Že vraj tam někdo je, ale... Tak zobrali nám vlajku, neviem jak. Aha. No. Ja som tu nevidel, vieš? Dobre, ja si to pokryjem a běhne tady dovnútra. Dobre. Idem. Pokryjem ti tu stranu. Máme Freda Majnemáka. Ne. 3, 2, můžeš? Ready, go! Nice. Dávej bacha na tu stranu, je tam. Oh! Dobrá. Dobre, čakám tu asi na teba. Ne, hraj. Mestečkovou vlajku už máme. No. Mestečkovou vlajku už máme. Oproti mě na 12 jsou ludé, ale červený. Chalani, stojíte mi v palbě! Uhni! Nevidím. Okrej ti brk. Dobre. Na Enku, betonové panele Enko. Vidím. Zvrchu kropka. No. Já jsem se stromy. Zadu mám ode mě. Já mám stromy. No tak, já můžem. Zhruba. Jdem na to Enko. A bylo tam. Enko jeden mrtvý. Odložujem. Čím jsme tým? Buď vás prýlejí a dva piču robia. Kde je tyk? Marek, kde si kurva? Mrtvý? Jdem kouknout tu pravou. Good. Opakuj Markovi, daj, opakované. Dobre. Kontakty! Kontakty! Vál hore? Bacha, aj o prekážka hned pred tebou. Táto kurva, tam sa krčí. Myslíš Erko? Ne, rovno pred tebou, táto. Áno. Dobre. Jo? Jak si na ten, dobre? My tam vytlačáme ten obchod, to centrum. Týpek je tady skrčený.
to je z panelu. To bylo až z panelu? To bylo z panelu. Aha. Hlaveň. Tak jdu. Má. Pěkně. Díky. Odtado nechá to létá. Rovno. Zhruba, možná Táto prekážka hned před náma je obsazená. Naša? Ne. Já jdem zpátky, dobré? Good. Ondra. Jak si na ten? Furt to jisté, jsem poslal druhého, prekážka furt jistá okupovaná. A hento z lesa furt sem jde, alebo už zabil? Ne. Je tu? Ano, Tam? ano. Dobre. Organizátori hovoria, že nám červili nám zobrali les. Celý. Kubo, koľko ti máš mandát, že bys nám ještě nějaký nahnal? Jsem tady sám. Opakuju, nerozuměl jsem. Jsem tady sám. Paráda. Au. Sorry, ako sa sa reflex. Dobrá, ani jsem tě nečul ani hovno. Čikošloky mám. Neospravedlňujeme se, lebo máme úplně uprdele. Tu banán, zakúpi modré. Protivník. Betonové panele. Co ty ten náš nějak? Dobre, poďme. Go! Nice. Modrá. Nemáš jedno rychlou upínací oko, takéto. Dává. Ne, já mám iba kvědečko. Mám vlastně nájemka. Navyše, tak povím. Navyši, na tomu idem zprava.
tej strane ze svahu. Tuto niekde leží, že vraj kopa treba pod svahom, a to nebolo to ďaleko. Aha. Hej, takto na 12 bude. Mám, dobrá. Nestíhajú sem. Jdeš, či co robíš? Ready. Kam ideme? Les. My. 2 metre som bolo nekurva, naľavo je celkom vlajka. Naľavo vidíme, ale ty nemá strany, hop, poď. Poď. Jaká je situácia? Tu to dostal, náš, Aha. takto sa nachádzajú. Dobre, jasne. Kedy pôjdeme cez túto uličku? Tady před náma už je svah dole, kde jde cesta takto křížem. Modrý tam dostal, takže tady někde před náma asi 15 metrů buď na ten svahu, alebo za svahem, za cestu čekají. Takže buď můžeme jít zprava, ale radši ty střílet do 6. No, půjdeme rovno, tak to je pičovina. Takže já jsem vykyšel. Jdeme. Dělíčko. Mám. Týmto končí můj den. Červení vyhrali do piče, dneska se nehrá za modrých originál. Tam? Jdem na strelnicu. Na strelnicu. Počkaj, ti poviem. Povedz mi to na strelnici. Čeho? Čo sa ti podarilo? Kúkaj. Tak to bola prekážka. Pierdole. Kúkaj. Tak to bola prekážka. Ja som bol tady a tu bol borec. No. Ja som bol takto išiel trafitne to zafúkal na prekážku. No. A tie prekážky sa to odrazilo a dal mu to hlavu. Na 15 metrov odrazená mu dal hlavu. Dobre, dobre mu tak. O, vieš, ja mám mechaniku, som zvyknutý. Dobre, dobre. Víš, už to letí. Musíš povrhnúť dozadu. Aha. A teraz asi viacej pôjde. Ale si krivý, keď to aj tak piču trefíš. Otočím sa na tebe. Dobre, to je luxusný pocit. Šikovná. To filmaruj. Drevo alebo plast? Ja tam si nemôžu drevo. Plastkov, dobre, to je na oného.
Na dotyk. No, on ti dá barvo. To sa plní do pakvičky, alebo? Takto. Vlastne, tam tak musí to. My sa musí... Oni dotiahnu, ja Nezvyk, že? Tam není. Asi. Nesmím. Ale akože... Zapásne, že to by nevypadalo nic. Texas Star. To sa stalo, víš kedy, ak som ti volal, tak 5 minút na to. No, Čo to stalo? ja jsem byl furt jen tam za Honzí, ty. Čekal jsem na něho, byl před náma. 2 jsme na něho čekali celou tu dobu, od 3 cesty umřel. Let's get celebrate our differences. Dal som tam 30 na 50 metrů a po 50 metroch to padá. Nestrieľaš tam naraz, lebo potom niekedy nestíhal toho záver. A skús tam na 50 metrů. Keď tam nevystrelí guľu, tak záver ručne, protože tam je ale málo. Padá. Už tam není tam plynuč. Guľu tam už není tam plynuč. Dropuje. 30 jsou dost, no. Chcel by to obťahnuť. Hopa. Možno. Dá se na ten vlastně? Měl by. To musíš rozebrat, že? A já mám vlastně, já ho mám, já musím dát... Závěr důle.